Vážení přátelé a milí hosté, dovolte, abych vás přivítal v dnešní přednášce pana profesora Scharffenberga. Jsem moc rád, že přijal to naše pozvání, až ho tady můžeme mít. Udělali jste dobře, že jste přišli, že on nám říkal na jednom setkání, že jak bude mít 100 let, tak bude do důchodu. Takže možná je to poslední šance, že jsme tady se spolu můžeme setkat. Já bych ho tady chtěl přivítat. A chtěl bych také přivítat našeho kamaráda Michala Hadžára, který souhlasil a bude nám překládat. Takže já bych je pozval tady dopředu a předal bych jim slovo. Ten program bude takový, že budeme mít teď tu přednášku a bude mít i nějaký prostor pro vaše otázky. How many of you have heard of the man Pasteur? Kolik z vás slyšelo jméno Pasteur? Kolik z vás slyšelo jméno Pasteur? He through his last studies, he learned about the germ theory. Z jeho studií jsme se naučili vědomosti o bakteriích a o mikrobech. This was a great advance in medical. To byl velký pokrok v lékařské vědě. Have you heard of Fleming and penicillin? A slyšeli jste o Flemingovi a o penicillinu? Another big advance. Další velký pokrok. Now I'm going to tell you tonight about another advance just as important. A tento večer vám řeknu o dalším velkém pokroku. You haven't heard about it. Vy jste o tom neslyšeli. The scientists know about it, but you don't know. Věci o něm vědí, ale vy o něm nevíte. And here's what it is. Teď, co to je? The major cause of death is cardiovascular disease. Nejsilnější nebo nejhlavnější příčina smrti je kardiovaskulární nemoci. That's myocardial infarcts and strokes. Infarkty myokardu a mrtvice. If you live the proper lifestyle, you can decrease the risk 80%. Když žijete zdravým životním stylem, můžete snížit risk o 80%. If you live the right lifestyle, you can decrease the chance of getting type 2 diabetes 88%. Když žijete zdravým životním stylem, můžete snížit risk diabetu o 88%. So the major cause of death is how you live. Takže hlavní příčina smrti je to, jak vy žijete. Has nothing to do with medicine. Nemá to co dělat s medicínou. Nothing to do with doctors. Nemá to co dělat s lékaři. That is a major advance in health. To je největší pokrok ve zdravotní vědě. But you have to avoid 7 risk factors. Ale musíte se vyhnout 7 rizikovým faktorům. Now you need to know what those risk factors are. Vy určitě musíte vědět, které to jsou rizikové faktory. Number 1 is cigarette smoking. Číslo 1 je kouření cigaret.
I made a mistake in my lecture in Slovakia. On udělal chybu, já jsem udělal chybu při přednášce na Slovensku. I said 50% of your doctors are still smoking. Řekl jsem, 50% vašich lékařů stále kouří. A retired nurse raised her hand. A cesta důchodu zvedla ruku. Not true. To není pravda. It's 100%. Je to 100%. Now those doctors started to smoke when they were children in school. Ti lékaři začali kouřit cigarety, když byli děti ve škole. And now they can't get off the cigarettes. A nyní se toho nemůžou zbavit těch cigaret. Are they going to tell their patients not to smoke? Řeknou svým pacientům nekuřte? Not likely. Ne, velmi pravděpodobně. So the first risk factor is tobacco. Takže první rizikový faktor je tabák. Okay. Second risk factor. Druhý rizikový faktor, Alcohol. alkohol. Now they tell me that the Czech Republic is #1 in beer. Takže oni mi říkají, že Česká republika je první na světě v pití piva. The biggest study on alcohol has just been completed. Takže největší studie stran alkoholu byla právě dokončena. There was a Dr. Max Griswold. Byl tam lékař Max Griswold. He was at the University of Washington. On byl na Washingtonské univerzitě. He wanted the answer to one question. Chtěl odpověď na jednu otázku. How much alcohol is safe to drink? Kolik alkoholu je bezpečné pít? Now, right behind that university is Bill Gates' home. Takže skoro těsně za tou univerzitu je domov Billa Gatese. You heard of Bill Gates? Slyšeli jste Bill Gatesovi? The money man. Je milionář. He's the one that paid for the study. On byl ten, který zaplatil za tu studii. He studied 195 countries. On tu studii prováděl v 199 zemích. And he got the answer to his question. A dostal tu odpověď na tu otázku. How much alcohol is safe to drink? Kolik alkoholu je bezpečné pít? The answer he found was 0. Odpověď, kterou nalezl, byla 0. We used to take 1 drink a day for women, 2 for men might be okay. Mysleli jsme si, že jeden drink pro ženu, 2 drinky, jako 2 skleničky pro muže, že to je OK, že to je v pořádku. And now the answer is 0. Nyní ta odpověď je 0. So we have 2 risk factors, tobacco, alcohol. Takže máme 2 rizikové faktory. Tabák a alkohol. Now the third risk factor. Třetí rizikový faktor. Inactivity, lack of exercise. Inaktivita, nedostatek cvičení. For every hour you exercise, you will live 3 hours longer. Za každou hodinu, kdy budete cvičit, budete žít 3 hodiny déle. Very important exercise. Velmi důležité cvičení. I have outlived both my 2 brothers. I have outlived both my 2 brothers. A on přežil oboje své bratry. One 13 years, one 16 years. Jednoho 13 let, jednoho 16 let. 13 years, they already died. Oni zemřeli. And I'm not going to die next year, so I'm going to keep counting. A já nebudu umírat ten další rok a budu pokračovat. Now, what made the difference? Co byl ten rozdíl? Co udělal ten rozdíl? Exercise. Cvičení. When I was age 51, Když byl ve věku 51, I moved out into the country. On se přestěhoval do přírody. I bought 10 hectares of land. A koupil si 10 hektarů půdy. All forest. A bylo to zalesněné. I bought a Husqvarna chainsaw. A koupil si motorovou pilu. And I started clearing the land. A začal čistit tu zemi, jako řezat. I cleared almost a hectare just for gardening. Takže vyčistil skoro hektar pro zahradničení. I planted 80 fruit trees. A zasadil 80 80. One year I planted 3,000 strawberry plants. Takže zasadil 80 stromů a potom další rok, nebo ten rok zasadil 18 strawberry. 3,000 strawberry. 3000 jahod.
Now people say, what do you do with all those strawberries? Lidi se ho ptali, co bude dělat jako s těma jahodama. They don't understand, but everybody likes strawberries. Oni nerozumí, že každý má rád jahody. It's the best way to make friends there is. Je to nejlepší způsob, jak si udělat přátelé. But I worked hard. Ale on pracuje tvrdě. My two brothers were in the city not exercising. Jeho dva bratři byli v městě a necvičili. Ne? Now scientifically we know the major time of life when exercise is very important is middle age. Takže nyní víme, že ta nejhlavnější období, kdy je to cvičení důležité, je střední věk. Between age 40 and 70, middle age. A mezi věkem 40 a 70, střední věk. It's good to exercise when you're old, when you're young, but not near as important as middle age. Takže je dobrý cvičit, když jste mladí nebo staří, ale nejdůležitější je v tom středním věku. Now I have a lady helping me with my PowerPoint graphics. On měl paní, která mu pomáhala s PowerPointy, s tou grafikou. She was an expert at this. Ona byla expert v tom. She made her living doing this for advertising companies. Ona dělala jakoby svůj business pro advertising, pro reklamní agentury. But she was big. A ona byla velká. Big. Ona byla ještě větší. Way over 150 kilos, I don't know. Měla přes 100 kilo. So one day I said to her, Kathy, I must talk to you about your weight. A jednoho dne jsem mi řekl, Kathy, ty musíš něco dělat se svojí váhou. Do you want the good news first or the bad news? Chceš první dobré zprávy nebo špatné zprávy? She said, give me the bad news first. Ona řekla, dej mi první špatné zprávy. The bad news, Kathy, is anybody your size has the increased chance of dying from every condition we know. A on jí řekl, že vlastně každý, kdo má vyšší váhu, má vyšší riziko pro všechny onemocnění, které známe. But now the good news, Ale dobré zprávy jsou, if you exercise every day, když cvičíš každý den, you will live longer than the normal weight woman who does not exercise. budeš žít déle než žena, která má normální váhu, která necvičí. That's hard to believe, but it's true. Je to těžké tomu uvěřit, ale je to pravda. A man who smokes, Muž, který kouří, he has high blood pressure. má vysoký tlak, He has high blood cholesterol. má vysoký cholesterol, But he exercises every day. ale cvičí každý den, Will live longer than the man who has none of those problems who doesn't exercise. bude žít déle než muž, který nemá žádný z těchto rizikových faktorů, ale necvičí. Two people, same weight, same size. Dva lidi, stejná váha, stejná velikost. The one exercises, Jeden cvičí, the other doesn't. druhý necvičí. The one who exercises has only half the chance of dying as the one who Ten, který cvičí, má jen poloviční šanci na to, že zemře oproti tomu, který necvičí. Now Cassie said she exercised. Kathy řekla, ona cvičí. I said, what exercise do you do? A on se jí zeptal, které cvičení děláš? I go horseback riding. A že jezdí na koni. Now I know the horse exercises. A já znám cvičení na koni. I don't know how much exercise the rider gets. A rozumím, že rozumím, jak kůň cvičí, ale nevím, kolik cvičí ten jezdec na tom, kolik energie vydá. Now, the reason I say exercise in mid-age is the most important. Důvod, proč jsem řekl, že cvičení ve středním věku je to nejdůležitější. They've had studies having to do with Alzheimer's disease. A jsou studie, které mají co dělat s Alzheimerovou nemocí. And they found out if they exercise every day 10 minutes, 4 different kinds of exercises. Bylo sledáno, že když cvičíte 10 minut různé typy cvičení, they may have only half the chance of getting Alzheimer's. A máte jenom poloviční riziko nebo šanci dostat Alzheimerovu chorobu. So exercise in midlife is most important. A cvičení ve středním věku je to nejdůležitější. So we have 3 risk factors. Máme 3 rizikové faktory. Tobacco, Tabák, alcohol, alkohol inactivity. a neaktivita. Now, the 4th risk factor, 4. rizikový faktor. we've already mentioned it, overweight. A
I'm sorry? Overweight. Nadváha. We know if all the women who are too fat would stop eating between meals, 60% of them would come back to normal weight. My víme, že ženy, které mají vyšší nadváhu, kdyby přestaly jíst mezi jídly, tak 60% z nich by se vrátilo zpátky na svou normální váhu. But the housewife has a problem. She has a problem. Ale jako ty ženy v domácnosti mají problém. The meal is over. A jídlo je hotovo. There's lots left over on the table. Něco zůstalo na stole. Too much to say, too little to say. A jako too little to say it means like not enough to say. A není to prostě dostatek na to, aby se to uložilo. But too much to throw away. Ale je to hodně na to, aby se to vyhodilo. And so she takes care of it by eating it. Takže ona se o to postará, tím, že to sní. So she has a hard time with this meal problem. Takže oni mají těžký časy s těmi problémy s jídly, ty ženy. In the United States, we have dropped our smoking rate very low. A ve Spojených státech ten rate smoking level, že ve Spojených státech jako se jim podařilo snížit prostě ten rate těch lidí, kteří kouří. Now in California, v Kalifornii, there are more smarter people than the rest of the country. I'm from California. Že v Kalifornii jsou chytřejší lidi než v ostatních oblastech Spojených států, a že je z Kalifornie. In California we have less than 10% of adults smoking. Že v Kalifornii máme méně než 10% lidí, kteří kouří. So tobacco is not the leading cause of cancer anymore. Takže tabák už není více jakoby ten hlavní faktor jakoby toho karcinomu. Je to obezita. And the United States was a leader in obesity of any country in the world. Že Spojené státy byly dlouho jakoby ten vedoucí v té obezitě na celém světě. Except just recently, Mexico beat us. A teď jako právě nedávno, Mexiko je porazilo. And then I read a scientific article the other day. A prošel jsem si vědecký článek druhý den, následující den. About a town called Banska Bystrica. I don't know, Banska Bystrica. Banská Bystrica. They were trying to beat America and be fatter. A oni se snažili porazit Ameriku, aby byli ještě tlustší. So it was Slovak article. Yes. Takže to byl slovenský článek. So we have these 4 risk factors: tobacco. Takže my máme tyhle 4 rizikové faktory: tabák, alkohol, inaktivita, overweight, a nadváha. Now the 5th risk factor causes a big problem. A 5. rizikový faktor způsobuje velký problém. Too much meat. Příliš mnoho masa. Americans like meat. Američani mají rádi maso. If everybody ate meat like they did in America, they'd only have enough food for 20% of the world's population. Když by každý jedl tolik masa jako Amerika, neměli by dostatek jídla pro 20% populace. So when the Heart Association says cut down on meat, they were upset. Když kardiologická společnost řekne zredukujte spotřebu masa, byli by naštvaní. So the Heart Association changed the recommendation. Takže kardiologická společnost změnila to doporučení. Eat more fruits and vegetables. Jeste více ovoce a zeleniny. They meant less meat. A oni jakoby vynechali to slovo jako méně masa. Now they've added 2 other risk factors. They've added 2 more to make the 7th. Oni přidali další 2 rizikové faktory. High blood pressure. Vysoký krevní tlak. Too much salt in the diet. A příliš mnoho soli ve stravě. High blood cholesterol. A vysoký cholesterol. But if you do the first 5, you'll have no problem with high blood pressure or high cholesterol. A když vynecháte těch 5 prvních rizikových faktorů, tak nemusíte řešit ty další 2. Nemusíte řešit vysoký krevní tlak a vysoký cholesterol. Now the Heart Association had to do something about that meat problem. Takže kardiologická společnost musela něco udělat s tím problémem toho masa. But they didn't want to use any bad words.
Oni nechtějí používat špatné slova. They don't want to say meat. Oni nechtějí říct explicitně maso. They don't want to say vegetarian diet. Oni nechtějí říct explicitně vegetariánská dieta. That upset people. To by naštvalo lidi. So here's what they said. Takže tady je, co oni řekli. You should have no more than 5 to 6% of your calories as saturated fat. Takže unsaturated or saturated. Takže neměli byste mít, vaše dieta by neměla obsahovat více než 5 až 10% nasycených kyselin. Now I'm going to tell you a secret. A řeknu vám tajemství. But don't tell anybody. A nikomu to neříkejte. That's another way of saying be on the vegetarian diet. Je to jiný způsob, jak říct, buďte na vegetariánské dietě. Because they didn't want to use the term vegetarian. A oni nechtěli použít to spojení slovní vegetarián. But now you need to know where the saturated fat's coming from. So we'll give you a little handout. Takže vy chcete vědět, nebo měli byste vědět, odkud ty saturované kyseliny pocházejí. Saturované tuky pocházejí. Takže já mám tady tuhletu tabulku. It's the red or the pink line that's saturated. Takže ty růžové sloupce ukazují saturovaný tuk. And that's why I'm handing out this chart. You need to know where it's coming from. Když vlastně mám tady tohletou tabulku, tak byste měli odkud pochází. Now, what is the thing that has the longest red line on the very bottom? Která z těch položek má nejdelší vlastně tu růžovou, ten růžový sloupec dole v tom maslu, v té tabulce. Coconut. Kokosový olej. I thought that was a health food. Já jsem si myslel, že to je zdravé jídlo. In the South Pacific Islands, the people from the islands that eat the most coconut have more heart attack. Takže v Jižním Pacifiku na těch ostrovech lidi, kteří jedí kokosové ořechy, mají daleko více srdečních příhod. This is high in saturated fat. Toto je vysoce saturovaný tuk. But here in the Czech Republic, you don't grow coconuts. Ale zde v České republice nepěstujete. So I'm not worried about you on coconut. Ale takže si nedělám starosti o kokosový olej. So what's just above it? What's the next worst saturated fat? Takže co je ten další nejhorší saturovaný tuk? Butter. Máslo. Butter. Now, milk has butter fat in it. Takže mléko má mléčný tuk. So the recommendation is don't use any whole milk. If you use milk, make it only non-fat milk or 1% fat. Okay. Takže doporučení je, nepoužívejte plnotučné mléko, používejte odtučněné mléko nebo maximálně mléko s 1% tuku, což je vlastně nízkotučné. But now croissants. Croissant. They put a lot of butter fat in it. Takže oni tam dávají hodně máslo. That's why they taste so good. Proto chutnají tak dobře. So you have to be careful of croissants. Že musíte být opatrní s croissanty. Now there's one fat I don't have listed here. Je tam jeden tuk, který není tady uveden. It's a real problem. Je to velký problém. Chocolate. Čokoláda. That's high in saturated fat. Je to vysoce saturovaný tuk. Now back to the milk. Zpátky k mléku. We got to talk about cheese. We have to talk about cheese. Musíme mluvit o sýru. Pizza. Pizza. You've got to go and get pizza without cheese. Musíte jít a vzít si pizzu bez sýra. You can get it. You can order it and get it. Můžete si ji objednat. Or you can make something taste like cheese out of cat. That's not cheese. You can make something like cheese, taste like it. Takže můžete si něco dělat ze sýra, co chutná jako sýr, ale není to sýr. You know, I had a patient who had a high cholesterol and high triglyceride level. Měl jsem pacienta, který měl vysoký cholesterol a vysoké triglyceridy. It took me a long time to find out what his problem was.
A trvalo mi dlouho, než jsem zjistil, co je problém. He wasn't much overweight. On nebyl velice, on neměl velmi velkou nadváhu. He wasn't eating a lot of meat. On nejedl příliš mnoho masa. But I finally got the right question. Ale nakonec jsem našel správnou otázku. Do you like ice cream? Máš rád zmrzlinu? He said, yes. Řekl ano. And I said, so once a week you have dessert, you have ice cream. Takže jednou týdně máš dezert se zmrzlinou. No, it's not like that. On řekl, ne, to není. What, how is it? Tak jaký to je? I eat ice cream before I go to sleep at night. Takže já jim zmrzlinu, než jdu spát v noci. I said, how much ice cream? A já jsem řekl, kolik zmrzliny? He said, the usual bowl is too small. A on řekl, že běžná miska je příliš malá. I go out into the kitchen and get a mixing bowl. A já jdu do kuchyně, ale byl to bigger bowl. Bigger bowl. Bigger, větší mis. And I said, how many scoops of ice cream do you put in? A já jsem řekl, kolik kopečků té zmrzliny si dáváš? He said, I would mash it together so my wife would not know. Takže já to smíchám dohromady. On řekl, já to smíchám dohromady, aby to moje žena neviděla. But you know, Ale ty víš, how many was it? kolik toho bylo? Oh, at least 3. A on říkal, alespoň 3. Okay. But then he said, I put strawberries on top. Frozen strawberries, you know, sliced with the sugar in it. A on řekl, ale já si na to dám jahody, zmrzlé jahody s cukrem. But it's not enough sugar in it. Not enough sugar. Ale není tam příliš mnoho cukru stejně. So I would whip some sugar into it. Takže musím do toho ještě zamíchat další cukr. Then I put whipped cream on top. A potom na to dám šlehačku. He says, you know, whipped cream is not sweet. A on řekl, víte, ale ta šlehačka není sladká. So I whip sugar into the whipped cream. Takže dám ještě cukr na tu šlehačku. I said, how long have you been doing this? A řekl, jak dlouho jsi to dělal, jak dlouho jste to dělal. Every night for the last 6 months. A každou noc posledních 6 měsíců. So I'm just explaining that ice cream is a problem because of the milk. Takže jsem vysvětlil, že zmizel je problém kvůli tomu mléku. Okay. Now above the milk, what's the next one? Nad mlékem, co je dál? Co je nad tím? Palm oil. They grow that in Malaysia. A oni ho pěstují v Malajsii. And they ship it to the Czech Republic. A oni ho přepravují do České republiky. And you go in the grocery store and pick some things up and look at the label and you'll find palm oil. A vy tady jdete do obchodu s potravinama a tam na lepce s potravinama vidíte palmový olej. It's not a good fat. To není dobrý tuk. Okay. Now the one above that. Co je nad tím dál? Pig fat. Vepřové sádlo. Lard. Vepřové sádlo. That's high saturated fat. Je to zase vysoce saturovaný tuk. And we might as well add beef fat with it too. Beef. Beef. Jako hovězí tuk. Okay. Those are real big problems. So the beef fat is problem as well. The beef fat is saturated. Yeah. Yeah. Takže jako vlastně hovězí tuk je taky saturovaný a taky je problém. Okay. Now above that is cottonseed oil. Takže nad tím je bavlníkový olej. You don't have that here. My ho nemáme tady, vy ho nemáte. We grow in the United States. And we have to educate people not to eat it. Máme ho ve Spojených státech a musíme jakoby edukovat lidi, aby ho nejedli. Now the next one is peanut oil. Další je arašidový olej. Chinese like to cook with peanut oil. A Číňané mají rádi vaření s arašidovým olejem. It's a good oil. Je to dobrý olej. So from here on up, don't worry about the saturated fat. Takže odsud nahoru na té tabulce už si nemusíte dělat starosti se saturovanými. All you have to be concerned about is the meat fat, the dairy fat, and the chocolate. Takže to, s čím si musíte dělat starosti, je tuk z masa, tuk z mléčný tuk a čokoláda. How do they sell those chocolate bars with all that saturated fat in them? Jak oni prodávají čokoládu, jak můžou prodávat čokoládu s tolika jako saturovanými tuky? They say there's not much saturated fat per serving. Oni řeknou, není tam mnoho saturovaného tuku
během toho podání, protože to musí. So they say a serving in the chocolate bar is only 1/7 of the bar. Tak oni řeknou, že vlastně doporučená jako dávka nebo to podávání té čokolády je jenom 1/7. Yeah. Jako jenom 1/7 to ty čokolády. Jako So if you take a whole week to eat a chocolate bar, there is not a lot of saturated fat. If you take a whole week, takže 7 days, 1/7 of the bar Yes. a day. Takže když si vezmeme celý týden jednu prostě tu seminu, ty čokolády, jakoby. But who waits a whole week to finish the bar? Ale kdo čeká jako celý týden na to, aby dojedl tu tabulku ty čokolády? People who buy the chocolate bar eat it, the whole thing, wait. Lidi, kteří si koupí tu tabulku čokolády si ji smí celou. Now you should know what the yellow line or yes is. Byste měli vidět, co znamená ta žlutá. That's oleic acid. Je to olejová kyselina. That's a monounsaturated fat. Je to mononenasycená kyselina. That's omega 9. Je to omega 9. Means 9 carbons in a row. Then you come to a double bond, so it's omega 9. A to znamená, že jsou tam jakoby 9 karbon, takže jsou tam 4, je tam 9 uhlíkových atomů s jednoduchou vazbou a potom je tam dvojná vazba. Yeah. Okay, that's a good one. To je dobrá. We found that lowers blood cholesterol nicely. My jsme zjistili, že to snižuje krevní cholesterol hezky. That would be olive oil, Další olivový olej peanut oil, a potom arašidový olej all the nut oils except coconut is good. a všechny ty jakoby oříškové oleje, kromě toho kokosového jsou dobré. And there's a new one you haven't tasted that is the best. A je nový, který jste neochutná, ten je nejlepší. Macadamium nut butter. Macadamium. Macadamium. Is it nut? Yes, Yes. A já nevím, jak se to řekne česky. Makadamské ořechy. This is produced in South Africa, and just before I came here, I got a jar of it for the first time. It's delicious. Je to produkováno v Jižní Africe. Yeah. V Jižní Africe a že to ochutnal poprvé, až to je jako delikátní. When it comes here, you should get a jar and try it. It is good. Když to tady přijde, tak byste si měli ochutnat sklenici, to je to vynikající. But the thing that has a lot of this is avocado. Avokado. Avocado has a lot of oleic acid. Takže avokádo má spoustu olejové kyseliny. That's a good fat. Avocado is one of the best foods there is. Takže je to dobré jídlo avokádo. Okay. Now you should know what the other two colors are, the orange and the blue. Takže měli byste vědět, co jsou další ty dvě barvy, oranžová a ta modrá. These are essential fatty acids. Jsou to esenciální a mastné kyseliny. By essential, I mean you have to have them to live. A esenciální znamená, že je musíte mít, abyste mohli žít. And your body doesn't make them. A tělo je není schopné vyrobit. So you got to get them from your food. Musíte je dostat z jídla. The blue one is an omega 6. Takže ta modrá je omega 6. It's 6 carbons in a row, then you come to the double bond. That's why they call it omega 6. Takže je tam 6 uhlíkových atomů, je tam potom dvojná vazba a tam je ten poslední. That's linoleic acid. Je to linoleová kyselina. That does so good at lowering blood cholesterol. Je velmi efektivní ve snižování krevního cholesterolu. The Heart Association said 10% of our calories should come from that. Je to tak dobrý, že kardiologická společnost doporučuje, že 10% z těch tuků, z těch kalorií by mělo být právě z těchto. But you can see that blue is in a lot of oils. That blue is in a lot of oils. A vidíte, že tam modrá je ve spoustě těch olejů. So it's easy to get. Že je poměrně jednoduché ji přijmout a získat. Now the other one, the orange one here, Ta druhá, ta oranžová,
That does even better yet at lowering blood cholesterol, Ta je ještě lepší ve snížení krevního cholesterolu, but it's hard to find. ale je těžké ji získat, je těžké ji najít. Not many foods have it. Není mnoho jídel, které ji obsahují. But look where the longest one is. What food is it? Podívejte se, které jídlo ji nejvíc obsahuje, kde je nejdelší ta Flaxseed oil. lněný olej. So you take a tablespoon of flaxseed, put it on your breakfast cereal every morning. Takže vy si vezmete lžičku toho lněného oleje a dáte si na snídaní na cereal. But it's got so much fiber around it, you goes right through you don't get any of the oil. Že to má spoustu vlákniny. So you have to grind it up before you put it on your cereal. Takže musíte to nejdřív umlít, protože jakoby z toho lněného semíka nedostanete ten olej, musíte to nejdřív jakoby mlínku umlít, abyste z toho dostali nějaký olej. There's another seed that has a lot, chia seed. Chia seed. Chia seed. Have you heard of it? Chia. Lněné semínko. Chia. Chia. Yeah, that's very good too, just like the flaxseed. It's very good. Takže vlastně to lněné semínko je stejně chia semínko je stejně dobré jako to lněné semínko. Now, if I didn't know anything about oils, Kdybych nevěděl nic o oleji, I would use number 1. já bych používal číslo 1. That's Canada oil, canola. They put the words together, Canada oil, canola. A Canada oil. Yeah. Že říká se tomu anglický kanadský olej. That's rapeseed oil. Je to řepkový olej. You grow that all over. A najdete ho všude. That's very good oil. Je to dobrý olej. Velmi dobrý olej. Now you see that the orange one there, 11%. Vidíte tam oranžová část je 11%. That alpha-linolenic acid, Ta alfa-linoleniková kyselina. omega-3 fatty acid. Omega-3 mastná kyselina. That's good. To je dobré. That's good. So your canola oil is a good oil. Takže váš řepkový olej je dobrý olej. I can explain why different oils are good. Já můžu vysvětlit, proč různé oleje jsou dobré. For example, corn oil is a good oil Například kukuřiční olej je dobrý olej, because it has lots of plant sterols protože tam má spoustu rostlinných sterolů. that competes with cholesterol for absorption. A to vlastně soutěží s cholesterolem od stran absorpce, takže se střebá cholesterolu. The more plant sterols, the less cholesterol will be absorbed. Když máte víc rostlinných sterolů, tak se méně střebává toho cholesterolu. Okay. It's got stigmasterol, Má to stigmasterol. beta-cytosterol, lots of plant sterols in it. Hodně prostě těch rostlinných sterolů. So corn oil is good. Takže ten kukuřiční olej je dobrý. Now the ratio of one fatty acid to another is important. Takže poměr jedné mastné kyseliny druhé je taky důležitý. The oil which has the best ratio is soy oil. Takže olej, který má nejlepší poměr, je sojový olej. So that's a good oil. To je dobrý olej. But if I didn't know anything about oils, the number 1 is what I would use. Ale kdybych nevěděl nic o olejích, tak ten olej číslo 1 je dobrý olej. Any questions about these fats? Máte nějaké otázky ohledně tuků? Okay. Yes, question. Mark, pomůžte mi. Popisí olej. You know, there's one lady, dietitian in the U.S., has done all the studies on the absorption of calcium and things like that. Že byla dáma, nebo je dáma, která dělala studie na stan absorpce kalcia, tedy vápníků. And she said if there's too much fiber, you won't, or like oxalic acid, if there's too much oxalic acid, Když je mnoho šťavelové kyseliny, or phytic acid, anebo mastných kyselin, it combines with the calcium. tak se to kombinuje, váží se to na kalcium. Makes calcium oxalate, A dělá z toho oxalát kalcia. and you can't absorb it. A vy to nemůžete střebat. And that's what we're concerned about with the poppy. A proto my si děláme starosti o mák. Now, the women in the United States, millions of them are taking
calcium tablets. A miliony žen ve Spojených státech berou kalciové tablety, But you can get your calcium another way. ale vy můžete získat vápník nebo kalcium jinou cestou. Let me explain that. Chtěte mi to vysvětlit? You don't have to have the tablet, Vy nemusíte mít tablety, but you have to decrease your salt intake. ale musíte snížit příjem soli. You cut your salt in half. Musíte snížit příjem soli na polovinu. That controls the kidneys, To kontroluje ledviny. and the kidneys then don't excrete so much calcium. Takže ledviny potom neodbourávají příliš mnoho kalcia. It would be like taking a tablet of 900 milligrams of calcium. A když tohle uděláte, bude to jako kdybyste brali 900 mg tablet kalcia. See, these women don't want to get osteoporosis, Takže ty ženy nechtějí dostat osteoporózu, so they want calcium. takže chtějí kalcium. Okay, and so they gotta get their calcium from foods that don't have a lot of oxalic acid. Takže they have to avoid oxalic acid. Yes. Takže oni se musí vyhnout jídlu, které obsahuje to právě tu šťavovou kyselinu, protože ta váže to kalcium a snižuje tu For rezervaci. example, spinach, Například špenát cabbage, a kapusta. they have oxalic acid. Oni mají tu šťavovou kyselinu. That makes the insoluble salt calcium oxalate, so you can't absorb the calcium. Takže oni vytváří tady ty oxalické soli s tím kalciem a jako zhoršuje tu rezorpci toho kalcia. We're thinking about the poppy seed the same way. Takže myslíme si o máku to samé. Yeah, okay. So the other way is to make sure your vitamin D in the blood is normal. Další způsob, jak udržet si to kalcium, je ujistit si, že máte normální hladinu vitamínu D. If you have adequate vitamin D, you will absorb 2 to 3 times more calcium. If you've got normal levels. If it's normal. Okay. Takže když máte normální hladiny vitamínu D, tak absorbujete 2x až 3x víc kalcia. But you live in Czech Republic. Ale vy žijete v České republice. So I know 90% of you are deficient in vitamin D. Takže vím, že 90% máte vitamin D deficienci. How many of you know what your vitamin D blood level is? Anybody know here? Kolik z vás ví, jaká je vaše hladina vitaminu D v krvi? One here does. Yeah. Já jsem si nedávno nechal věřit, akorát nevím, jaký míře to je, či má to dopad napsaný, a nevím, ty hladiny, kde se pohybují. So he made tests, but he doesn't know reference range. So Akorát vím, že to je dobrý. so he says that he knows that it's okay within range. Well, in the United States, everybody who lives north of Washington, D.C. or New York City, they're deficient. Takže všichni ve Spojených státech, kdo žijí na sever od Washingtonu a New Yorku, tak mají deficienci, tak nedostatek vitaminu D. Now the sun comes and hits the cholesterol in the skin. Takže slunce dopadá jako na kůži a z cholesterolu. Yeah. Yeah. And then it goes to the liver, Yes. changes it again. Okay. Takže to slunce dopadá na cholesterol a tam to nějak působí metabolicky a potom to jde přes játra. Then it goes to the kidneys, Pak to jde do ledvin and it makes a hormone. a vytváří se z toho hormon. And we call that hormone vitamin D. A říkáme tomu hormonu vitamin D. It's really a hormone. Je to hormon ve Okay. skutečnosti. At my age, all those organs are working half speed. Half speed. Half speed, they are working well at my age of Je, 12. že v jeho věku, že ty orgány, they are working well. They're not working They are not well. working well. So v jeho věku ty orgány nefungují So dobře. all the older people are likely to have deficiency in vitamin D. Takže všichni lidé ve starším věku mají pravděpodobnost, že budou deficitní, že budou mít nedostatek vitaminu. The fat people can't utilize the D that they get. The fat kind of messes it up. A tlustí lidé nedokážou využít ta vitamin D, protože tam ten tuk s tím interaguje a zhoršuje. The doctor has to give them huge doses of D to get their blood level up. Takže doktoři musí dávat vysoké dávky suplementu vitamínu D, aby udrželi ty hladiny normální. So
We got to cut our salt in half, get adequate D in our blood. And the third one is don't count the calcium from foods that have lots of oxalic or phytic acid. Okay. Takže my musíme snížit příjem soji na polovinu, kontrolovat hladinu vitaminu D a ujistit se, že nebudeme užívat mnoho jídla s oxalickou nebo fytickou kyselou. Nedokážu říct český ekvivalent. Now, total vegetarians, vegans, Kompletní vegetariáni, vegani, not using any dairy products, kteří neužívají žádné mléčné, maybe low in calcium. a můžou být nízký kalcium. They have 37% more fractures. Mají o 37% víc fraktur, zlomenin. But if they get 525 milligrams of calcium every day, A když si vezmou 525 mg kalcia každý den, they won't have any more fractures. nebudou mít vyšší riziko fraktur. So if you don't use any dairy products, Takže když neužíváte žádné mléčné výrobky, how much calcium will you get? a kolik kalcia dostanete? In Poland, there's two groups that have studied this. Takže v Polsku byly 2 skupiny, které byly sledovány ve studiu. They say you will get 250 milligrams. A oni řekli, že dostanete 250 mg. If you take 1 cup of milk, you will get 300 more, you will get 550. Když si vezmete jednu sklenici mléka denně, tak dostanete o 300 mg víc, 550 mg. All the milk substitutes have been fortified with calcium, same amount as cow's milk. So 1 cup of soy milk or any other milk will also give you 300 more. So the soy milk is the same like standard. They've added it, so they get the same amount. Takže vlastně ty sojové mléka a ty produkty, které nejsou mléčné, ale jsou to sojové produkty, tak oni mají tam substituci toho kalcia, takže dostanete stejně. A je to tím, že tam vlastně je ta substituce. It's because of the substitution of the calcium into this soya milk. Yeah. Okay. So they won't have more fractures then. Takže budete chráněni, nebudete mít více zlomenin. Yeah. Okay. Where were we? Question. My jsme zmínili chia semínko a já jsem až nedávno se dozvěděla, jestli je to pravda, mě zajímá, že když jsem nekomele, stejně jako lněné, takže z něho získáme jenom 5 až 10%. So the question is regarding the chia seed. She read that if you don't grind it in the grindle, It is so small. it's hard to do. Je to velmi malé. But she asked that she read that kolik procent? So she asked that she gets only 5 to 10%. Když použiju celé, když na to myslím. So it's better. Je to lepší to pomoct. So is it true that it's better to grind it to get more substance? For the flaxseed, it's bigger seed. We say grind it. Pro to lněné je to větší semínko, oni říkají pomít. But chia seed is so small. Ale chia seed je she said that it never minds, that she's able to Okay, do you can grind it. Yeah. Okay. But she's asking if she gets more like nutritions from grinded seed. She'll get more of the oil. Že dostanete víc oleje. Let's see, I gotta wipe this off. Zaprodukoval jsem to dobře, nebo jsem tam? Jo? All right, now we were talking about the different oils. Budeme mluvit o dalších olejích. And the only thing you need to know is cut down on saturated fat. Takže to nejdůležitější, to, co potřebujete vědět, je snížit spotřebu nasycených. That's meat, dairy, and chocolate. Je to masný tuk, a mléčný tuk a čokoláda, nebo maso, a mléko a čokoláda. We have in the United States 24 million Americans taking statin pills to lower their blood cholesterol. Máme ve Spojených státech 24 milionů Američanů, kteří užívají statin, aby snížili cholesterol v krvi. They've studied it real well. Statiny jsou léky na cholesterol. 93% of those people who take the pills do not live any longer. Takže 93% lidí, kteří užívají ty statiny, což jsou léky na cholesterol, nežijí déle.
For 93% of the people, it doesn't help in any way. Takže pro 93% tady tyhle ty léky na cholesterol nemají žádný efekt, jako nepomůžou. They don't have heart disease. They don't have heart disease. Oni nemají srdeční, So the pill isn't helping. oni nemají srdeční onemocnění, takže ty pilulky pomáhají. For 7%, Pro 7%, they live 8.25 years longer. 7% žije 8,25 roku déle. These are the people who have heart disease. A to jsou lidi, kteří mají ty srdeční problémy. Now we have a medical problem. Takže máme lékařský problém. We don't know how to tell if you have heart disease or don't have it. My nevíme, jak zjistit, jestli oni mají srdeční problémy nebo nemáme. Now if you have a heart attack, Když budete mít srdeční příhodu, or if you have angina, we know. a když máte srdeční příhodu nebo když máte anginu pectoris, tak to víme. But they're going mostly by cholesterol level. Ale tam oni přicházejí hlavně s vysokými hladinami cholesterolu. That's a poor indicator whether you have heart disease or not. Takže je to velice špatný indikátor, jestli budete mít nebo jestli máte onemocnění srdce nebo ne. So most of the people who are taking the pills, it's not doing them any good. Takže většina lidí, těch 93%, kteří užívají ty tablety na cholesterol, tím to nedělá nic, protože vlastně nemají srdeční onemocnění, mají vysoký cholesterol. Now doctors don't like to tell you that. Doktoři to neradi říkají. They've been taught many years to, you should take the pills to lower your cholesterol. Byli učeni mnoho let používat tablety na cholesterol. So it's a medical problem. Je to lékařský problém. If we spent a lot of money and did a special radiology test for $980, we might tell better who has heart disease. Takže když utratíme spoustu peněz na radiodiagnostické metody, ale jako screeningové, tak bude možné říct lépe, kdo má srdeční onemocnění a kdo ne. In the insurance company in our country will not pay for it. Ale pojišťovny, které jsou v Americe, tam funguje pojišťovenský systém jinak, oni to nezaplatí, prosím. Your government will not pay for it. A vláda naše to taky nezaplatí. So we're just guessing by cholesterol level. Takže v této fázi vlastně my to odhadujeme od té hladiny toho cholesterolu. So in the year 2015, takže v roce 2015 the American Journal of Cardiology, World Cardiology Journal, not American, World Cardiology Journal, světový žurnál kardiologie said what we should tell our patients. Řekl, co bychom měli říct pacientům? We should tell them that we thought if we lowered everybody's cholesterol, we'd do away with heart disease. Takže, we thought if we lowered everybody's cholesterol, my jsme si mysleli, že když snížíme cholesterol po všechně, že vymítíme kardiovaskulární choroby, it wasn't true. ale nebyla to pravda. We should tell them what will really benefit them. My jsme měli říct, z čeho opravdu budou mít benefit. Lifestyle. Životní styl. The 7 risk factors. A lifestyle is what's important. Životní faktor je to, co je důležité. But we have another medical problem. Ale máme další lékařský problém. This overweight lady comes in to see her doctor. A paní s nadváhou přijde a uvidí svého lékaře. The doctor writes a prescription. A lékaři napíše preskripci. You will now exercise 1 hour every day. Vy budete cvičit 1 hodinu od teďka denně. She comes back 1 month later. Ona přijde měsíc později. She's a little fatter. Ona je o něco tlustší. Did you exercise? Cvičila jste? No. Ne? The problem we have is getting people to do what they know they should do. Takže ten problém je jakoby přinutit ty lidi udělat to, co mají udělat. The next big advance in health is learning how to get people to do what they know they should do. Takže vlastně nejdůležitější další velká věc je, jak dokázat přesvědčit lidi, aby dělali to, co mají udělat, co jim je řečeno. Then in our country we have another medical problem. A v naší zemi máme další lékařský problém. We have a lot of our doctors working together in groups, maybe 20 doctors in a group. Takže máme spoustu doktorů, kteří pracují ve skupinách, například možná i 20 lékařů v jedné skupině. And there's one doctor leader of the group.
A je jeden doktor, který je jako lídr té skupiny. He tells all the doctors, A on řekne těm doktorům všem, you must see another patient every 10 minutes or we won't make any money. vy musíte vidět pacienta a dávají málo prostoru na pacienta, každých 10 minut, jinak nevyděláme peníze. You can't tell a person to exercise in 10 minutes, expect them to do it. A vy nemůžete říct tomu pacientovi během 10 minut, jako, že má cvičit. 10 minutes is not long enough to educate them on anything. 10 minut není na to, abyste je vyedukovali, abyste jim řekli cokoliv. But we have to change the system. My musíme změnit systém. We have another problem. Máme další problém. The doctors haven't had a good course in nutrition. A lékaři neměli dobrý kurzy na nutrici, na dietetiku. You ask a doctor, what should I eat tomorrow morning for breakfast? A zeptáte se doktora, co bych měl jíst na snídani. He doesn't want to act ignorant. A on se snaží nevypadat, že to neví, jako nevypadat ignoranci. He's supposed to know everything. On je očekáváno, že ví všechno. So he thinks, On myslí, what did wife feed me for breakfast? co moje žena dělá na snídani. He doesn't have any scientific basis to tell you what to eat for breakfast. On nemá žádný jakoby vědecký základ pro to, aby prostě poradil, jako co jíst na snídani. We have to have a good course of nutrition for the doctors. Musíme mít dobré kurzy dietetiky pro lékaře. I went through medical school, good school. Já jsem navštěvoval dobrou lékařskou fakultu, I didn't learn nutrition. ale nenaučil jsem se dietetiku. I went to Harvard School of Public Health and majored in nutrition. And you did nutrition? I did majored in nutrition at Harvard, in the School of Public Health. So you had a course of nutrition? Not a medical school. Not a medical school. Harvard School of Public Health. After I was Okay. So, takže on potom navštěvoval školu veřejného zdraví na Harvardské univerzitě a tam měl kurz dietetiky. So we have a medical system that needs to be changed a little bit. Takže máme lékařský systém, který se musí trochu změnit. Okay. We need to find out who has heart disease and who doesn't. My musíme zjistit, kdo má srdeční onemocnění a kdo nemá. If we gave just pills to those who have heart disease, we might be doing some good. Když dáme pilulky na cholesterol lidem, kteří mají srdeční onemocnění, tak tam z toho bude benefit. But we really have to get people to do what they know they should do. Ale musíme opravdu přesvědčit lidi, aby dělali to, co mají udělat, co by měli udělat. We haven't learned how to do that. My jsme se nenaučili, jak to udělat, jak je přesvědčit. Now you should know something else. Vy jste měli vidět něco dalšího. In the year 2015, A v roce 2015 the US government vláda Spojených států announced oznámila, that vegetarian diet is an optimum diet. že vegetariánská dieta je optimální dieta. Now they were so against that diet. Oni byli předtím tolik proti té dietě. Now they're for it. A nyní jsou pro. What made the change? Co udělalo změnu? I think our university helped to make the change. Myslím si, že naše univerzita pomohla udělat tu změnu. We examined everybody in California. My jsme vyšetřili každého v Kalifornii. For the men, 19 out of 100 lived to be 85 or older. I'm sorry, I didn't get it now. For the men, 19 out of 100 men lived to be 85 or older. so the man who was born 19. No. 19 out of 100. 19%. 19% of, takže 19% mužů Okay. můžou žít 85 let věku života. But for the vegetarian men, 48%. Okay. Takže ti, co jsou vegetariáni v té skupině, 48% mužů z té skupiny má šanci se dožít 80, nebo se dožít 85 let. Now for the women. Pro ženy. They live longer than the men. Ti žijí déle než muži. More boys are born than girls. A více chlapců je rozeno než dívek. But the boys die sooner. Ale chlapci zemřou, nebo muži zemřou dříve. That's been well studied. To bylo velmi dobře studováno. With no answer. Bez jakékoliv odpovědi. We don't know why that is. My nevíme, proč to tak je. But the women live longer.
Ale ženy žijou déle. So 39 out of 39% will live to be 85 old. Takže 39% budou žít do věku 85 let. But 60% of the out of 100, 60 out of 100 for the vegetarians will live to be 85. Takže 60 ze 100 bude, když jsou z té vegetariánské skupiny, tak budou žít jako 85 let. Now these doctors recommended the government that they should announce that this is an optimum diet. Takže ti lékaři, kteří doporučili vládě, že to je optimální dieta, They were not vegetarian. oni nebyli vegetariáni. But the statistics are so good, they had to tell people. Ale ta statistika byla tak dobrá, že oni byli donuceni to říct těm lidem. How is it they live so long? Proč žili? Jak je možné žili tak dlouho? They have only half as many heart attacks. Protože měli jenom half of the heart attacks, takže měli jenom polovinu srdečních příhod. They have only half as much cancer. Měli jenom polovinu karcinomů. So the diet was good. Takže So they had to tell everybody. Takže ta dieta byla dobrá, takže jim to musí říct všem. Yeah. So that's been kind of switch, a big switch. Takže to byla velká změna, velká otočka. Okay. Any questions you have? Máte nějaké otázky? No questions. Yes. Hroznový olej. Grapeseed oil, is it? That's good. Good oil. Yeah, Tak je to good dobrý oil. olej. May I? I have a question for you, because I think a lot of people here kind of wonder about your age. May you share your age? Oh, he wants to know how old I am. I'm old enough now to begin to discuss old age, longevity. Takže on je natolik starý, aby mohl být schopný jakoby probírat starý věk. I'm 98 years old. Je mu 98 let. Another year and 3/4 and I retire. Takže When I get to be 100, I will retire. až mu bude 100, tak půjde do důchodu. Yeah. Yes. Je lepší jíst maso z pražených arašidů anebo nepražených? So is it better to eat butter from roasted peanuts or from unroasted peanuts or the oil? Well, they roast them, but yeah, get some kind of a butter that's not from cow's milk. On prostě říká, že je prostě, že to asi je to, že prostě dostat jakoby ten olej jakoby nebo máslo z toho, které není z mléka. So the avocado is spread on your bread, or the nut butter is good. Yeah. And is it possible to do the butter from unroasted peanuts? I don't know. Oh yes, you could. Yeah, but it doesn't make any difference. That's not a big difference. Že tam není velký rozdíl. Any more questions you have? Další otázky. Okay. So if you drink milk, I mean typical milk from cow, is it better to drink it fresh or is it better to have it pasteurized? Oh, you should be pasteurized. Mělo by to být pasteurizované. You have a chance to get disease. Máte šanci dostat nemocný. Ale to žádný. Pardon, okay. So, what is the next factor? So she's saying that we just came through the 5. Oh, I said high blood pressure, high blood cholesterol. Takže 6 je vysoký tlak a 7 je vysoký cholesterol. But the first 5 help to keep you from having high blood pressure, high cholesterol. Ale těch prvních 5 vás chrání mít jakoby vysoký tlak a vysoký cholesterol. Takže vlastně když těch prvních 5, jakoby, když si věnete, tak ty 2 vlastně jakoby neplatí. Yeah. Now, nobody's asked me about coffee yet.
Nikdo se nezeptal na kafe? I have to discuss coffee. Já musím také diskutovat kafe. In Australia the other day, there's two universities. I spoke at both of them the same day in Australia. V Ostravě jsou dvě univerzity, já vám mluvil. One's a university for public health students. A je tam univerzita veřejného zdraví. They asked me about coffee. Oni se ho zeptají na kafe. I said there's three reasons that coffee isn't good. Jsou 3 důvody, proč kafe není dobré. There's no medical group that recommends coffee for anybody, for anything. Že není žádná lékařská skupina, která doporučuje kafe pro cokoliv. The people who live the longest in the United States don't use coffee and recommend people not use it. Lidi, co žijou nejdéle ve Spojených státech, nepijou kafe a doporučují druhým lidem nepít kafe. The next reason not to use coffee is all doctors are agreed that pregnant women during pregnancy should not have any drugs and coffee is a drug. A další důvod, proč nepít kafe, je, že všichni že lékaři doporučují těhotným ženám během těhotenství neužívat žádné drogy a kafe je droga. Now there's some other reasons. Jsou další důvody. If you eat food, když jíte jídlo, you will have some nitrates in your stomach. A máte nitráty v žaludku, budete tam mít nějaké nitráty. And your body will convert some of those to nitrosamines. A vaše tělo některé z nich převede na nitrozaminy. That's a cancer-producing substance. Jsou to kancerogeny, jsou to prostě... Now, if you have a cup of coffee in place of a cup of water, když máte sklenici kafe místo sklenice vody, you will have 10 times more nitrosamines produced. Máte 10krát víc in stomach. Máte 10krát víc nitrosamidů v žaludku, než kdybyste pili. Another reason why coffee is not To je další důvod, proč kafe není dobré. I was in Bangladesh the other day. Já jsem byl v Bangladeši. And there was a lady who had lost 3 babies. A byla tam paní, která potratila 3 děti. She was pregnant again. A ona byla těhotná znovu. She was anemic. Ona byla anemická, neměla dostatek červených krvinek. She needed iron. Potřebovala železo. So what should I tell her? Co se jí mělo říct? Stop drinking all that English tea. Přestaň pít anglický čaj. Every cup of tea Každý šálek čaje decreases iron absorption 60%. a snižuje vstřebávání železa o 60%. A cup of coffee 50%. A sklenice nebo šálek kávy o 50%. A cup of milk 50%. A šálek mléka o 50%. Okay? But if you have some food high in vitamin C, ale když máte nějaké jídlo, které obsahuje hodně vitamínu C, you will increase the absorption of iron by 100%. zvýšíte absorpci železa o 100%. Okay? Those are things that people should know. To jsou věci, které by lidé měli vědět. Okay? Yes, question. What about green tea? What about green tea? What about what? Green tea. Well, it's still got problems. Jsou tam stejně problémy. Actually, all the herb teas have a little problem. A ve skutečnosti všechny ty bylinné čaje mají trošku problém. But 1 or 2 cups is not going to hurt you. Ale jako 1-2 šálky vás jakoby nepoškodí. But if you think it's going to heal you and you drink 10 cups a day, then the bad thing might show up. Ale když si budete myslet, že 10 že zelený čaj vás vyléčí a budete pít 10 šálků denně, tak to by vám mohlo blížit. We haven't studied all these other teas that well. My máme studie, co se týče ostatních čajů. Now, I'm going to give you everything you need to know in nutrition in 1 sentence. A university course in 1 sentence. Já vám řeknu o tom všechno, co potřebujete o jídle v jedné větě. Univerzitní kurz v jedné větě. That's the major thing I've done to help nutrition. To je ta hlavní věc, kterou jsem pomohl. I'm making it real simple. Dělám to velmi jednoduché. Eat at the proper times. Jeste v příslušných časech. No snacks. No between meals. Žádné jakoby snaky, žádné svačinky mezi jídly. Eat at the proper time, a variety.
A jeste rozličné jídla v různé časy. Not a large variety of one meal or you get too fat. Ale ne rozličné variety v jednom jídle, abyste nebyli příliš tlustí. But over a week, variety. Ale během týdne, aby tam byla ta varieta. So eat at the proper time a variety of natural, non-processed food. A takže jste v příslušné časy a jako velkou varietu jídla během týdne a pokud možno ne jakoby upravované jídlo, ne jakoby neprocesované jídlo, nevím, jak to říct česky. In quantities for ideal weight. A to v kvantitě vzhledem k vaší váze, pro ideální váhu, aby jste prostě nejeli velké porce. Eat at the proper time a variety of natural, non-processed foods in quantity for ideal weight. Takže jste příslušný čas a varietu během týdne a neprocesované, nespracované jídlo. Jak nebezpečná je Coca-Cola? How dangerous is Coke? Actually, the only drink between meals is supposed to be water. Takže ve skutečnosti jediný jakoby pití mezi jídly by měla být voda. They say even fruit juice, orange juice increases diabetes risk. Dokonce i pomerančový nebo ovocný džus zvyšuje diabetes. And Coke is Coke is bad. Coca-Cola je špatná. Yeah, a whole orange decreases diabetes risk. If you eat an orange. Yeah. Takže když sníte celý pomeranč jako ovoce, tak to sníží risk diabetu. So in our country, they're pretty strong now on not recommending any juices. Takže jako v naší zemi, tedy ve Spojených státech, tam dávají velký důraz na to, aby doporučovali neužívat džusy. Now there's a new idea in the US that's now being promoted. Že nová myšlenka, která se teď prosazuje ve Spojených státech. It's called intermittent fasting. A intermitentní hladovění nebo pusty. They say don't eat anything after 2 p.m. in the day. Takže nejeste, oni říkají, nejeste nic po 2. odpoledne v tom dni. You can only get 2 meals at that time. V tom případě můžete dostat 2 jídla, vlastně můžete mít stínete 2 jídla v tom čase. I raised my children on 2 meals a day. Já jsem vychoval své děti na 2 jídlech denně. The longer time from the second meal to the next breakfast is better for weight control. Takže dlouhý čas mezi posledním jídlem a následující snídaní je dobrý pro kontrolu váhy. It's better for sleep. Je to lepší pro spánek. It's better for the metabolic cycles. Je to také dobré pro metabolismus člověka. Okay. So the new idea is don't eat after 2 p.m. Takže nová myšlenka je nejste po 2 hodině odpolední. Now, let's go back to what cholesterol is, total cholesterol. Takže vraťme se zpátky k celkovému cholesterolu. It's made up of 3 kinds. It's made up from HDL cholesterol. Takže jsou 3 typy cholesterolu. HDL cholesterol. That's a good cholesterol. To je dobrý cholesterol. Okay. We used to think that had a lot to do with heart attack risk, decreasing it. My jsme si mysleli, že to má co hodně dělat se snížením rizika srdečních příhod, tady ten dobrý cholesterol. Now we don't think it had anything to do with heart attack. Teď si myslíme, že to nemá co dělat jakoby s rizikem srdečních příhod. The bad cholesterol is the LDL cholesterol. Takže špatný cholesterol je LDL cholesterol. This is the main risk factor for men having heart attacks. Je to hlavní rizikový faktor pro muže mít srdeční příhodu. Then there's the very low density lipoprotein cholesterol. Potom je cholesterol, který má vysokou denzitu, vysokou hustotu. We don't measure that anymore. Tak my to neměříme více. But we know from the triglyceride what it is. Ale my víme z triglyceridů, co to je. In the US, we take our triglyceride level, divide by 5, and that tells us how much cholesterol there is in here. So this is the total cholesterol. This one is the total cholesterol. No, this is total. Okay, total. Okay, so this one is Very low density lipoprotein. Oh, very low density.
tak omlouvám se, opravdu se to má nízkou denzitu, ten cholesterol, a neměří se, ale používá se ten vzorec, ten celkový, ty tricyklaridy děleno 5. This is the main risk factor for men. Takže ten LDL cholesterol je hlavní rizikový faktor pro muže. Too much saturated fat, too many steaks. A pro hodně saturovaného, jako myslím, hodně saturované kyseliny a tyčinky. Now for women, the major risk factor is triglycerides. A pro ženy hlavní rizikový faktor je triglycerid. If the triglycerides go up, Když triglycerid půjde nahoru, that means the woman's gaining weight, she's not exercising. znamená to, že žena přibírá na váze a necvičí. Now that shouldn't be more than 1.7 millimoles per liter. Nemělo by to víc než 1,7 mmol na litr. And this is an important number A je to velmi důležité číslo, because this tells us what kind of LDL particle you have. a protože to nám říká, jaký typ LDL částic máme. I'm telling you something that maybe not even 1 out of 100 doctors in this country know. Řekl vám něco, co pravděpodobně ani jeden ze 100 lékařů neví. There's two kinds of LDL particles. Jsou 2 typy LDL částic. There's the small dense type. Je tam malá denzita, That increases the risk of heart attack 7 times. ta zvyšuje riziko srdeční příhody 7krát. That's what the diabetic has. To je to, co mají lidi s onemocněním diabetu. The large, light, buoyant type increases the risk only twice as much, 2 times. Ty velké jako částice, ty LDL zvyšují ten risk těch srdečních příhod jenom 2krát. Now, if the doctor told you you're all right because you are 1.7, Když vám lékař řekne, že jste v pořádku, že máte 1,7, 90% of your LDL particles are the worst kind. 90% z těch vašich, z toho LDL je to ten horší typ, ten small. But if it's between 0.6 and 0.8, Takže když je tam ta hodnota mezi 0,6 až 0,8, 90% are the less dangerous kind. tak je tam 90% toho méně nebezpečného. Okay. So you should know these things. Have you looked recently at your numbers? Podíval jste se nedávno na své hodnoty? You should know what your LDL number is and what your triglyceride number is. Měla byste vědět, jaké je vaše hodnota toho LDL. Okay. Any questions? Is it possible to do it in Jihlava? Can I specifically request small? Is it small chain? We used to measure it, but they don't anymore because we know from the triglyceride level what it's going to be. Okay. So if it is low, I explicitly know that the part... Then it's a better kind. Okay. Já jsem se jenom ptal, jako jestli se to měří explicitně. A on říká, že ne, že právě z té hodnoty, když ta hladina je nižší, tak vy už jakoby explicitně víte, že tam bude větší zastoupení té méně nebezpečné komponenty. Okay. Takže se nemusí měřit specificky, jenom se prostě zjistíte tu hodnotu. Now most doctors don't know this. I didn't know. No, most doctors don't. Nevěděl jsem to, jak se přiznám. So you're learning something that a lot of doctors don't know. Question. Pane profesore, řekněte nám prosím, co rád snídáte a co rád obědváte, nějaké recepty. So, we're asked, what would you like to have for breakfast, and maybe some recipe tips. Okay. I get up early in the morning. Vstávám brzo ráno. I get up at 4:00 usually. A on vstává před 4:00. I have breakfast about 6:30. Takže má snídaní 6:30. My second meal is about 1. Takže moje druhé jídlo je v 1 hodinu. Breakfast should be the best meal of the day. Takže snídaní by měla být nejlepší jídlo během. It should be so good. Ona měla být tak dobrá. Sometimes I have it twice a day. Že někdy jí má 2krát. Now I like waffles for breakfast. On má rád wafle na snídaní. But most waffles are not very good. Ale většina těch waflí není moc dobrá. Made with white flour. Je to dělané z bílé mouky. Honey sugar on top.
a mléko nebo cukr. No. But Mety se chtěl říct. my wife designed a good waffle recipe. Ale jeho žena předtím navrhla dobrý recept. It's gone around the world now. Everybody knows about it. Proslavil se, jako teď prochází celým světem, každý o tom ví. It's a 2-2-2 recipe. Je to 2-2-2 recept. 2 cups of oatmeal, Dva šálky jakoby ovesných vloček, 2 cups of water, a dva šálky vody 2 tablespoons of oil, a 2 lžičky oleje half a teaspoon of salt. and polovina lžičce soli. Řekl jsi něco? But that would make a white waffle. Nobody likes white waffles. Ale to by udělal bílou wafli, ale So to nemá rád. You gotta brown it. Musíte to změnit. So you put some carbohydrate, half a banana, part of applesauce. Musíte tam dát nějaké karbohydráty, banán a nějakou... You put it, you blend it up in a blender, and you put it, you blend it up in a blender. Takže to musíte zamíchat v mixéru. And then you put the batter in your hot waffle iron. You put. The batter from what you blended into the hot waffle iron. Takže musíte to dát na ten waflovač velký. In 15 minutes you got a good waffle. A za 15 minut máte dobrou wafli. Then you put your peanut butter on top. A dáte si na to arašidové máslo. Then hot the fruit on top. A potom na to ovoce. And then another waffle. A na další wafli. You can even put a scoop of ice cream on top. Ice cream. Ice cream, že můžete si na to dát i zmrzlinu. But you have to know how to make the ice cream. Ale musíte vědět, jak se udělá zmrzlina. The usual ice cream is milk, sugar, and egg. Bad. Obvyklá zmrzlina je mléko, cukr, vajíčko, to je špatné. But you take real ripe bananas. Musíte si vzít pravé banány. You peel them. A olupete. Then you freeze them. A necháte zmrazit. You come out, it comes out frozen. Přijdou zmrzlé. You put them in a champion juicer and it comes out just like ice cream. All it is bananas. Takže když vydáte do odšťavňovače a z toho vlastně vyjde ta připravená, jakoby už v té konzistenci té zmrzliny. So you can make a healthful ice cream. Takže můžete si dát zdravou zmrzlinu. Okay. Yes. Já bych možná dvě krátké otázky. Chtěl jsem se zeptat, jestli z těch 7 faktorů přece jenom pan doktor vnímá jeden jakoby nejdůležitější. Okay. So you'd like to ask if from these 7 factors you find one of them the most important. They're almost important according to the list I had in order. Takže oni jsou vlastně, ta důležitost je prakticky daná tím jakoby pořadí. If you're not smoking or drinking alcohol, exercise is the most important. Když nepijete, když nekouříte, nepijete alkohol, tak cvičení je to nejdůležitější. Not only will it help to decrease heart attack, it decreases at least 13 different kinds of cancers. Nejenom, že to sníží riziko srdeční příhody, ale také to sníží riziko alespoň minimálně 13 jako typů rakoviny. So exercise is extremely important. Takže cvičení je extrémně důležité. We've got good data, scientific findings on it. Takže máme dobré data jako vědecké pro to. The vegetarian diet, we've got good data on it. Také stran vegetariánské diety máme dobré vědecké data. They didn't used to have the data, but we have it now. Dřív jsme je neměli, nebo neměli je, ale teď je máme. So exercise, Cvičení. good diet, keeping your weight down, very important. Takže cvičení a držet vlastně si postavu ve smyslu live. Non-vegetarians has twice the risk of diabetes being on their death certificate someplace. Takže nevegetariáni, ti, co nejsou vegetariáni, mají 2x větší risk, že budou mít na certifikátu, teď by to vypadlo, jako z úmrtním listu zmíněný diabetes jako diagnózu. You should know this principle. Měli byste vidět ten princip. Too much of anything is bad, too little is bad. A že příliš mnoho, cokoliv je špatné a příliš málo čehokoliv je špatné. Now I have to tell you some bad news. Ale musím vám říct špatné zprávy. If you exercise too much, it's just like not exercising at all. You'll die just as soon.
Takže když cvičíte příliš mnoho, tak je to jako kdybyste necvičili vůbec, tak zemřete příliš brzo. How much is too much? Kolik je příliš mnoho? If you walk more than 10 kilometers every day, it's just, you'll die just as soon as the people who don't do any exercise. Takže když budete chodit víc než 10 km denně, vy zemřete stejně jako lidi, kteří necvičili. If you run more than 5 kilometers every day, you will die just as soon as the people who don't do any exercise. Když běžíte více než 5 km denně, tak vlastně budete mít, zemřete stejně jako lidi, kteří nedělali žádné cvičení. Too much protein is bad. A příliš mnoho protein. In the United States, 1 out of 7 people has chronic kidney disease. A příliš mnoho proteinů je špatně, protože 1 ze 7 lidí ve Spojených státech mají chronické renální onemocnění. And 90% of them don't know it. A 90% lidí o tom ani neví. Because the doctor hasn't diagnosed it yet. Protože doktor neudělal diagnózu, ne, přišlo si na to. The doctor waits till your blood urea nitrogen or your creatinine goes up. Takže doktor změří tlak a potom zjistí, že kreatinin v krvi jde nahoru. But that doesn't go up to the end stages. Jenomže problém je v tom, že ten kreatinin až v pozdních fázích těch renálních onemocnění. But all the nephrologists, the kidney specialists agree that if everybody had a lower protein diet before, we could reduce the kidney disease deaths by 1/3. Okay. Takže ale všichni prostě ti ledviny lékaři jako nefrologové se shodují na tom, že když by v raných fázích se snížila spotřeba proteinů, tak o 1/3 by se snížila incidence těch renálních onemocnění. Any more questions? Yes, right here. Mě by zajímalo, co by Petr řekl o Belov-Breslovově studii. What would you say about Belov-Breslov study? Breslov? Lesser Breslov? Belov-Breslov. Belov-Breslov, I don't know this study. Yeah, I know them. I know their study. I had them come to speak at our university. Že on zná jako tu studii. Yeah, very, very good study. Je to velmi dobrá studie. Among the earliest. Jedna z těch časnějších. You live longer if you sleep 7 or 8 hours a night. Sorry? You live longer if you sleep 7 or 8 hours a night. So, takže žijete déle, když spíte 7 až 8 hodin denně. They had just a few big risk factors that were very important. Oni tam jako taky měli některé rizikové faktory, které byly velmi důležité. Yeah, I know both of them. Že znáte studie. Now, here's another question. Jaký teda by doporučoval cvičení? So what sort of exercise would you recommend? I think walking is probably the safest. A že chůze je ta nejbezpečnější. I'm promoting useful exercise. On propaguje užitečné cvičení. Growing strawberries, you have something to eat. Pěstování jahod, jste měli co jíst? Exercise is really. I had some Chinese Australians come to visit me. On měl nějakou čínskou a australskou návštěvu. I lived in the mountains, hills. On žije v horách. I asked them, "Are you physically fit? Can you walk around with me to see some of the beauties here?" On se jich zeptal, jste fit jako na to, abyste šli se mnou se projít a viděli ty krásy tady kolem? Oh yes, at home in Australia we have a tennis court. We play tennis every day. Oni řekli, ano, my v Austrálii máme tenisový dvorec, my hrajeme tenis každý den. So we started out walking. Takže oni začali chodit. I was ahead with the husband. On byl jakoby vpředu s... My wife was behind us with his wife. Takže on byl vpředu s manželem té ženy a jeho manželka byla vzadu s tou manželkou. We had only gone a few minutes. Oni šli jenom několik minut. And I heard the daughter say to the mother, a slyšel, jak dcera řekla matce, "Tell him we can't go any further. You're pooped. This is no tennis court." Řekni, jako, že už nemůžeme jít dál, že to není žádný tenisový kurt, že jsme... And it's true. Tennis does something, but it's not the same as in ground like this. No asi rozumíte, že prostě ten tenis jako dělá nějaký benefit, ale že to není to samé, jako když chodíte po horách. You should know that even too much water is not good for you.
Vy musíte vědět, že dokonce i příliš mnoho vody není dobré pro vás. There was an IT man, one of these computer Že tam byl jako člověk z IT, jako z výpočetní techniky. He had never done a marathon. On nikdy neudělal maraton. So he prepared for a marathon. On se připravoval pro maraton. He lived in one of these high-rise apartments. On žil v takových těch vysoce postavených bytech, apartmentech. He read in the newspaper it's going to be hot that day. On věděl, že četl v novinách, že bude ten den horko. So he drank 4 liters of water before he started the race. Takže on vypil 4 litry vody předtím, než začal ten závod. And then every time they hand him water, he'd take more. A když mu podávali, pokaždé, když běžel a dávali mu vodu, tak si bral. He got nauseated. A on dostal jako nevolnost. Diarrhea. A průjem. He couldn't run anymore. On nemohl běžet víc. He walked. A on jenom chodil. But he crossed the finish line. Ale přešel tu čárovou linii. But he was feeling badly. Ale cítil se špatně. So he went into the first aid tent. Takže šel do stanu první pomoci. But since he could walk in, they thought he's okay. Since he was able to walk in, they thought he's okay. Takže když viděli, že on byl schopný chodit, oni si mysleli, že je v pořádku. So they sent him home. Takže ho poslali domů. But when he got home, he was still feeling bad. A když se dostal domů, tak se pořád cítil špatně. He thought he must be dehydrated. On si myslel, že asi musí být dehydrovaný. So he started drinking more water. Takže začal pít zase další vodu. Suddenly jumped up and crashed to the ground in coma. Najednou jakoby vyskočil a skončil v komatu. And they airlifted him to the hospital. Takže ho vzali do nemocnice. And they thought he must be dehydrated. Oni si mysleli, že v té nemocnici, že musí být dehydrovaný. So they gave him saline IV. Takže mu dali fyziologický roztok. When he got to the hospital, they found he had too much water. His blood sodium was low. Takže zjistili, že má příliš mnoho vody, že hladina sodíku je nízká. And when the sodium is low, your brain swells. A když je hladina sodíku nízká, mozek oteče. That will kill more people than dehydration. To zabije víc lidí než dehydratace. He doesn't do marathons anymore. Že už nedělá maratony. He was in coma for 4 days. On byl v komatu 4 dny. Too much water. Příliš mnoho vody. Now I thought it only helped the 2 marathon runners. But then a clerk wrote me that used to work for me. Úředník, který pro něj pracoval. And she said, the doctor said my blood sodium is low. A řekl, že mu jeho lékař řekl, že jeho sodík v krvi je nízký. I didn't know anything about her health habits. A on nevěděl nic o jejich jakoby návycích. She knew we should drink water. Ona věděla, že musí pít vodu. So I said, how much are you drinking? Tak on se jí zeptal, kolik pijete. 10 cups a day. 10 šálků denně. Plus tea and coffee. A plus čaj a kafe. Plus soft drinks. Plus jakoby ty beverage, ty lehké. She asked me how many potato chips should I eat to get that sodium. A ona se zeptala, kolik těch bramborových lupínků, těch bramborků mají jíst, aby dostala dostatek sodíku. I said it's not a matter of getting more sodium from potato chips, it's a matter of cutting down on your liquid. Takže on řekl, že to není o tom, jako aby se přidávala další sodík do těla, že to je o tom, aby omezila přísun té vody. Cut down on your water and next time your sodium will be okay. Sníž příjem vody a příště sodík bude v pořádku. So it's possible even to get too much water. Takže je špatný jako vysoký příjem vody. Principle is too much is bad, too little is bad. Takže příliš mnoho je špatně, příliš málo je špatně. Okay. Question here. Jak často jíte jako jedné ovoce a co piješ mimo vodu? Okay. Would you like to ask me, so how, what do you, jako co, okay, so what do you drink without water? A co máte další otázka? Jak často jíte jedné ovoce? How frequently do you eat fruit during the day? Only a meal time. Jenom během toho jídla, takže dvakrát denně. Twice a day. Twice a day. That's all. I don't drink water at mealtime. On nepije vodu během jídla. I drink the water. What do you drink without water? If you don't want to drink water, what else do you drink?
if you want to do some change. I don't drink anything else. On nepije nic jiného. Já si myslím, že rozuměl té otázce. Do you drink like soya milk or something like that? I might use soy milk at mealtime. Že on může použít ten sojový drink jakoby během toho jídla. Ale pochopil jsem, že během těch jídel asi nepije nic jiného. But here in Slovakia and the Czech Republic, the people have breakfast with a gruel, with a mixture on your plate without any milk. They eat it with a fork. A lot of people do that. They've got mixture. They don't have any milk on top. US, everybody puts milk on their cereal. Okay, so, že tady ve Slovensku a v Čechách tady používají cereálie a že se nedávají mléko jakoby na ty cereálie, což třeba ve Spojených státech je nezvyklé, že tady to asi třeba není. Somebody had a question? Okay. Any more questions? Další otázka. Suchý pust znamená bez vody. Jako. Okay, so what's your opinion about fasting when you don't drink even the water? So it's in Czech called dry fast. You need the water. Vy potřebujete vodu. Now, fasting for 3 days helps your immune system. It goes up, increases the ability to fight disease. Půst během 3 dnů zvyšuje imunitu jakoby proti nemocem. But longer than 3 days, it begins to decrease. Ale déle než 3 dny, jako už se ta imunita snižuje. So if you are fasting, you don't recommend to avoid water at all. No, I don't. Takže on nedoporučuje prostě Question here. vůbec jakoby vynechávat tu vodu. Ale jaký má názor na pusty zadění, ale pokud se to je léčnice. On to teď řekl, že 3denní půst, že byly studieny 3denní půst zvyšuje imunitu, ale jak už se to přesáhne přes 3 dny, tak už dochází ke snižování imunity. I was just explaining what you said about this time of fasting. Ale jestli je lepší teda jednou za měsíc třeba 3 dny půstu, anebo každý týden 1 den. Okay. Is it better to have once per month 3 days of fasting, or is it better to have once per week 1 day fasting? Well, I fast a third of every day, because I don't have the third meal. Takže on se postí každý den vlastně po 2 hodině, protože už má další důvod. But I think fasting, they're treating cancer patients sometimes with fasting. Yeah. Oni léčí někdy pacienty s rakovinou, jakoby hladoví. 3 days fast, and then wait for 2 weeks and do it again. Takže 3 dny půst, potom 2 týdny normální režim, potom zase to udělají znovu. Okay. Question. Co bylinkové čaje v malém množství? So, what do you think about herbal teas in a small quantity? Herbal tea. What kind of tea? The Tea. tea, like herbal one, like mint tea or this sort of teas. I don't worry about it. If somebody wants to do that, that's fine. Že si nedělá starosti. Yeah, that's okay. But you said that in the larger quantities you wouldn't use it. In the larger quantities. Yes, that's right. Because I don't know enough about it. On předtím řekl, jako, že ve větší množství, že by je neužíval, protože se prostě o tom příliš neví. Já bych se zeptal, je lepší se počívat na korunu 3krát nebo radši spolehat na svou imunitu, když jim zdravě? Na korunu. What do you think about COVID-19 vaccination? Is it better to go through it? I was told by some leaders I shouldn't discuss it because there's so much on both sides of the fence. Říkal, že by to neměl jako diskutovat, jako že je mnoho faktů na obou stranách. But I had a lecture all prepared. Ale so you are going to prepare the lecture. I have it all prepared. Že už má připravenou lekci. I haven't had a chance to give it. Ale zatím neměl jako šanci nebo příležitost ji dát lekci. The people who feel you should be vaccinated. Lidi, kteří si cítí, že by měli být vakcinováni. You are right. Máte pravdu? Because you lessen your chance of dying. Takže si snížíte šanci na úmrtí. The people who feel you should be vaccinated. A lidi, kteří si myslí, že by neměli být vakcinováni. They are right. Oni mají taky pravdu. Because of different reasons. Z různých důvodů.
We were given so much misinformation by the leaders. My jsme dostali tolik dezinformací od našich představitelů. They said that the DNA is in the nucleus of the cell and the RNA is in the plasma. They will never get together and interfere with each other. Takže oni řekli, že DNA je v jádru buňky a RNA je v plazmě a že nikdy nebudou mezi sebou interferovat. But in Lund, Sweden, ale Lund, the town of Lund, Sweden, where the university is. Jo, v univerzitě v Lundu, já to nedokážu přesně říct. In February 20th of this year, a 20th of February, this year, 20. února, they did a study with Pfizer's RNA vaccine. Oni dělali studie s RNA vakcínama z Pfizeru. It went to the liver. Šlo to do jater. And changed into DNA. A změnilo se to na DNA. That has scared everybody. A to vyděsilo každého. We don't know what that means. My nevíme, co to znamená. So people don't want it. I understand why they don't want it. Takže lidi, kteří to nechtějí, že jim rozumí, proč to nechtějí. The spike protein goes up higher with the vaccination than with the virus itself, coronavirus. The spike protein that causes the eventual death. Spike protein. Is it CRP or is it? No. Spike protein. Spike protein. No. Nevím, co to znamená, ten spike protein je protein, který způsobuje přímo tu smrt během toho koronaviru a ten jde nahoru během té vakcinace. During the vaccination it goes up. Vaccination it goes up higher than if they had the coronavirus. The virus doesn't cause it, but probably the vaccination did. I do apologize, but I don't know. The vaccination caused more problems. Takže vakcinace způsobí více problémů. Then the virus, corona diseases that we call. Než to onemocnění. So I can see both sides of it. Takže on vidí vlastně něco v obou stranách toho. But I don't think nemyslím si, anybody should be forced to do either way. Ale že by nikdo neměl být přinucen dělat jakýkoliv způsob, jak se nevakcinovat, tak se vakcinovat. Now I signed a declaration. Podepsal jsem deklaraci. That came in October 5, 2020. Která vznikla 5. října 2020. It's the Barrington Declaration. Je to Barringtonova deklarace. There's a town called Great Barrington on the west side of Massachusetts. Je město, které se nazývá Velký Barrington na západní straně Massachusetts. 3 top epidemiologists met together. 3 špičkoví epidemiologové se setkali dohromady. A lady from Oxford. A slečna nebo paní z Oxfordu. A man from Stanford. A muž ze Stanfordské univerzity. A man from Harvard. A muž z Harvardské univerzity. They believe in evidence-based medicine. Oni věřili v evidence-based medicine, což je medicína založená na důkazech. We have lockdowns. My jsme měli lockdowny. We have social distancing. Měli jsme společenské social distancing. We have masking. Měli jsme masky. Without any evidence. Bez jakéhokoliv důkazu. We've had time to get the evidence, we didn't do it. My jsme měli čas dostat nějaké důkazy, neudělali jsme to. And they said we should have evidence before we tell people to do something. A oni řekli, měli bychom mít důkazy předtím, než lidem něco řekneme, co mají udělat. And it became a political thing. A stala se z toho politická záležitost. So I signed this declaration. A já jsem podepsal tu deklaraci. Within 2 weeks, 10,000 scientists have signed it. A během 2 týdnů 10 000 vědců ji podepsalo. Now 800,000 have signed it. Nyní 800 000 vědců ji podepsalo. The scientists say this is not right. But the major problem is that they did not treat the people when they were diagnosed. Ale hlavní problém je, že oni nelečili lidi, když byli diagnostikováni. We have 2 doctors in California. Máme 2 doktory v Kalifornii. They treated 7,000 people in a row. Takže oni léčili 7 000 lidí. Not one death. Ani jediná smrt tam nebyla.
but they treated them when they were diagnosed. Ale léčili, když měli diagnózu, když byli diagnostikováni. Whereas other people sent them home and said, when you get really sick, come back and we'll take care of you. Ale u ostatních lidí je prostě poslali domů a řekli jim, když vám bude opravdu špatně, tak zavolejte a my se vás postaráme. But they treated them with medicine that the other doctors said were no good. A oni léčili z léky, o kterých jiní lékaři říkali, že nejsou dobrý. Like the malaria pill. Jako z antimalariky. The other doctor said, if you treat them with that, we'll take your license from you. Ostatní lékaři řekli, když vy budete léčit těmhle léky, my vám sebereme licenci. But when they treated them right at the beginning, there was no deaths. A když je léčili od začátku a s těmito léky, tak nebyly tam žádné úmrtí. I think we had a lot of people die unnecessarily. A myslím si, že hodně lidí zemřelo zbytečně. Now, the reason I can talk about it, You can or you can't. I can. Důvod, proč o tom můžu mluvit, I'm the only one from Loma University who has been a consultant on infectious disease to Centers for Disease Control in Atlanta, Georgia. okay. Takže on je jediný, kdo byl vlastně konzultant v infekčních onemocněních v Loma Lindě. But I see both sides of the problem. Ale on vidí jakoby obě strany toho problému. Yeah. Yes. Okay, so Vy sám jste se nechal vakcinovat? did you undergo vaccination? I did because I couldn't come here without her. Že on musel, protože by nemohl tady přijet. So just when I speak about the leaflets, to remind you that he has these leaflets. Oh yes. All right. I got something else to hand out to you. Takže mám něco, co bych vám rád předal. I gave you those figures about the vegetarians having less deaths. You know, 48 live to be 85 or older. Já jsem vám dal ty I čísla. have the figures there. Já jsem vám dal ty čísla ohledně, nebo řekl jsem ty čísla ohledně těch srovnání těch vegetariánů a non-vegetariánů. A tam jsou ty čísla vlastně vytištěné. Now with atherosclerosis, heart disease, A s aterosklerózou a s srdeční onemocněním. that can be reversed. To může být dokonce reversed, to znamená, že to může být vráceno zpátky, když dojde ke změně té stravy. Dr. Dean Ornish in San Francisco, A doktor Dean Ornish v San Francisku he's a cardiologist. je kardiolog. He took his patients and examined their arteries, coronary arteries. A on vzal své pacienty a vyšetřil koronární arterie. Now all these arteries were getting clogged up. A všechny ty arterie koronární se viděly, že jsou ucpané. He put them on a special diet. On je dal na speciální stravu. He had the food delivered to them at their doorstep. A on jim dal vlastně v podstatě balíčku dietu, že jim dodává to jídlo jakoby přímo do domu. Practically no cholesterol. Prakticky žádný cholesterol. 12 milligrams per day of cholesterol. A jenom 12 mg cholesterolu přes den. That's like 2 cups of non-fat milk. Je to 2 vašálky beztučného mléka. 1 year later, he examined the arteries again. A 1 year later. Takže rok později znovu je vyšetřil jako ty arterie. 82% of those people, the atherosclerosis was disappearing, the opening was bigger, and the blood could get through better. Takže u 82% jak došlo k ústupu reduction or disappearing of reduction. So, když došlo k ústupu té aterosklerózy a ten průsvit těch koronárních arterií byl daleko větší a ten průtok ty krve těmi koronárními arteriemi. Type 2 diabetes, we know we will reverse. A diabetes typu 2 se taky dokáže vrátit zpět při změně té diety. Now the old people with atherosclerosis, we can reverse it with a proper diet and exercise. Takže i lidi jako s aterosklerózou starší, my můžeme to vrátit zpět s dietou a se cvičením. Again, it's a matter of lifestyle. Je to otázka životního stylu. It's not medicine, it's lifestyle. Není to medicína, je to životní stylu. Yeah. But this gives you some facts of why I think vegetarian diet's a good diet. Ale tady ty leaflety vlastně nám dají, tam jsou fakta, prostě čísla, která nám
řeknu více vlastně o tom srovnání. And on the back I have about orange. On the On the back it talks about orange. A vlastně na zadní straně mluví o orange. Yes, question here. Dělala jsem někdy studie s lidma pracujícíma se sedavým zaměstnáním a cvičící a manuálně pracujícíma a necvičícíma. I understand. So was there done comparative study between two groups? Well, in the one group were people who were doing admin job, but doing exercises on the daily basis, and on the other group when there were people who were doing manual job but without doing exercises. They haven't done enough of that. Neudělali And we haven't done enough studies properly of this. jako dostatek těch studií. Okay. Question. Je lepší při vaření používat olej zastudenalizovaný nebo se může používat i ten rafinovaný? Is it better to use cold oil or raffinated, like virgin oil, or is it better to, or is it okay to also use the oil which was raffinated? See, in our country, we do not allow unprocessed oil in the country. Takže jako v naší zemi, že nedovolí prostě neupravený olej. There's too many things that are still bad in it that they need to take out before we allow. Že tam je spousta takových špatných věcí, prostě, které jsou tam, které se musí vzít předtím, než jakoby to dají do oběhu. Yeah. So if you put a virgin oil, it is still like modified oil. So if we buy in the shop virgin oil, it's not really pressed. Much bigger. But is it better to use virgin oil with the cooking, or is it better to use the oil which is intended? It depends on whether you're listening to Dr. Bukowski or Dr. Scharffenberga. Záleží na tom, jestli posloucháte doktora Bukowskiho nebo doktora Scharffenberga. Bukowski speaks a lot on nutrition and he's very good. A Bukowski mluví hodně o výživě a je velmi dobrý. He thinks we should use cold pressed oil. On si myslí, že bychom měli používat olej vysolaný za studena. I say it doesn't make any difference. A on říká, že to nedělá žádný velký rozdíl. It says a little bit of difference. It doesn't show in any disease being increased or not. Jestli to dělá nějaký rozdíl, že se to neukázalo v těch studiích jako těch onemocnění. But I think that's the only thing we say differently. Ale on říká, že to je asi jediná věc, o které si to říkají jako rozdílně. He's very good. On je velmi dobrý. Zdravým životním stylem ovlivníme ze 70% naše zdraví nebo kolik? So, Naším zdravím, jak žijeme, tím způsobem, jak žijeme, zdraví. So with our lifestyle, with a healthy lifestyle, we can it has impact 70% or life expectancy and Quite a bit. Yeah. Quite a bit. 50, 70%? Oh, yes, at least. Yeah. So mainly with life expectancy and with mortality and... Yeah, it does. It lowers the chance of dying. You could live 20 years longer. Yeah, okay. Že tam je prostě, and is there any percentage? Because you mentioned some percentages. All right, now let me tell you one thing. There's what we call ACEs. ACE. Je něco, čemu říkáme ACE. ACE is adverse children's experience. ACE, to znamená adverse children's experience, to znamená jakoby nežádoucí dětská experience, jako zkušenost. We're finding that even heart disease and all these death rates of adults starts in childhood. My jsme zjistili, že všechny tady ty onemocnění, jako srdeční onemocnění, že to začíná všechno v dětství. If the children don't get enough food on the table because of poverty, that's going to be a problem. Když nedostane dítě dostatek jídla na stůl z důvodu chudoby, bude to problém. If somebody in the family has gone to jail, problem. Když někdo z rodiny šel do vězení, bude to problém do budoucna zdravotní. If there's a mental problem,
in the family somebody's not right mentally, that's another problem. Když je nějaký jako psychický, když má někdo mentální problémy v rodině, tak If the mother has been abused by the father, that's another problem. Když žena byla zneužívána svým manželem, by mother or by husband? By the husband or kýmkoliv, manželem nebo otcem, tak to bude problém. if there's sexual abuse, that's another problem. Když tam je sexuální zneužívání, tak They have about 10 of these. If you have 6 of them, you lose 20 years off your life. Když tam je prostě 6 těch faktorů, tak už v tom dětství, tak ztratíte 20 let života. It affects the brain. Že to má vliv na mozek. The inflammation for the atherosclerosis increases. The atherosclerosis is also infectious, it's inflammation. Takže zánět prostě, který potom způsobuje tu aterosklerózu, se zvyšuje. So there's a lot of factors here. We had a good bringing. Nobody in our family went to jail. So there's a lot of factors like this that are important. Je tam spousta jakoby faktorů, které jsou důležité, jako když mám v pořádku rodinu, když někdo nešel do vězení. There's a lot of study going on on that. A jako teď je hodně prostě intenzivní studie, která se věnuje tak. Even if they have a lot of these risk factors, there's resilience. If they get the right people around them to help them, they can avoid a lot of the problems because of these factors. Když tam mají spoustu těch rizikových faktorů, tak je tam určitá návratnost. Když prostě dostanou tu podporu, jakoby, tak se dá spousta věcí vrátit a zredukovat. Medical disease, mental disease, drug use, alcohol use, all is increased if the child has many of these factors. Takže slyšeli jste to, jakoby ty mentální onemocnění, riziko drog, alkohol, všechno je to zvýšené, ta riziko, když to dítě má v tomhle A jakou roli hraje dědičnost jako taková samotná? What is the role of genetics? Genetics is a factor, but maybe 10%. A genetika je také faktor, ale pravděpodobně tak 10%. It's not as big as the other things. Není to tak jakoby vysoké, jak ty ostatní věci. Now, have you heard of the blue zones? Slyšeli jste o modrých zónách? A man by the name of Dan Buettner wrote an article in National Geographic. Muž jménem Dan Buettner napsal článek v National Geographic. He had a map of the world. Udělal mapu světa. He took a blue crayon a vzal si jakoby ten modrý circled all the areas in the world where they live a long time. A zakroužkoval oblasti ve světě, všechny ty oblasti ve světě, kde se lidi užívají vysokého věku. It was not a scientific study. To nebyla jako vědecká studie. But the only place in the United States is Loma Linda, where I came. Ale jediné místo ve Spojených státech je Loma Linda, pocházím. We live a long time in Loma Linda. My žijeme dlouho jako v Loma Lindě. He didn't have any good reasons why. Ale on neviděl žádné důvody proč. I gave him a list of 14 things we should be studying to see what makes the difference. A já jsem mu dal 14 důvodů, co studovat, proč by mohl být ten rozdíl. I met with him just before I came. A on se s ním setkal jsem se s ním právě předtím, než jsem tady přišel. There were 29 of the old people in Loma Linda that came to this meeting. Bylo tam 29 starých lidí, kteří přišel na ten meeting. I was the oldest. Já jsem byl ten nejstarší. I was 98. Já jsem byl 98. But he wasn't interested in the scientific aspects. He wasn't. He's more a newsman, writing a newspaper. Takže on byl novinář, on se moc nezajímal o ty vědecké aspekty, on byl novinář. But we should study it scientifically. Ale my jsme to měli studovat vědeckým přístupem. The only group who lives a long time that's been well studied is the Seventh-day Adventists. Takže jediná skupina, která žije dlouho a která byla dobře studovaná, jsou adventisté sedmého dne. They've been studied from many aspects, different aspects. Oni byli studováni z mnoha pohledů. Yeah. But the other people that live a long time, they haven't been studied scientifically. Ale ty ostatní skupiny těch lidí, kteří žijou dlouho, tak ty nestudovali jako vědecky. But I have friends that are 105 years of age. Ale já mám přátelé, kteří jsou
takže to je město 5. What is the average age in Loma Linda? I don't really know. Yeah, I don't know. Yes, question here. Když jím rostlinnou stravu, jím 2krát denně, je potřeba organismus detoxikovat anebo používat takové přípravky jako chlorela nebo zelený ječmen? Musíte mi pomoct, jak se řekne ječmen. Barley. Barley. So if I eat plant food on 2-day basis, or twice a day, do I need to detoxicate myself with preparates like? No, you don't. Now let me explain another thing. If you eat meat once a week, you increase colon cancer 2.5 times. Takže když, nechte mi se to, když jíte maso jednou týdně, tak zvyšujete riziko kolorektálního karcinomu 2,5krát. If you eat meat regularly, lots of time, you increase your risk of colon cancer. Takže když jíte maso pravidelně, zvyšujete riziko kolorektálního karcinomu. But if you eat beans every day, a když jíte fazole každý den, you have no excess risk, even though you're eating meat. Takže nezvyšují se ty rizikové faktory, když jíte maso. So it is unrelated, the risk factor. It counteracts the fact. Okay. Takže jako vlastně eliminujete ty rizikové faktory. I was preaching a sermon the other day in Romania. Takže on kázal kázání v Rumunsku. There was a gypsy on the front row. Byl tam romský příslušník. He was so excited when I told this story. On byl tak nadšený, když řekl ten příběh. We got up to sing the closing hymns. My jsme se dostali k tomu, že jsme zpívali závěrečné. He couldn't sing the words. Nemohl. He just sang, God praise the beans, God praise the beans. Že zpíval God praise the beans, jako... He was so excited that the beans were doing that much better. Je pravda, že maso se tráví 8 hodin a tvrdý sýr 13? Is it true that meat is digested 8 hours and hard cheese 13 hours? Well, it's the problem of fat. Fat takes longer because there's a lot of fat in it. Je to problém tuku, když je hodně tuku v mase, že ty tuky vlastně. For the same number of calories, probably no difference, but because the fat is there, that's twice the number of calories as protein or carbohydrate. Že pro to samé množství kalorií, že tam asi není velký rozdíl, ale že tuk má 2krát větší kalorický obsah než vlastně maso nebo sacharidy. Now the Jews are having a problem. Židé mají problém. There's not enough kosher butchers. Oni jsou známí jako košer řezníci. And so they say you better be a vegetarian. A říká se, že by měli být vegetariáni, že by bylo lepší. We've discovered scientifically the heme iron in the blood, in the meat, is causing disease. The heme iron, the blood iron. Jakože... Okay. So oni zjistili, že železo obsažené v krvi, v hemoglobinu, způsobuje onemocnění. It increases intestinal cancer. A zvyšuje to riziko střevních nádorů. Heart attacks. A srdečních příhod. And even type 2 diabetes. A dokonce i diabetes typu cukrovky typu 2. With the kosher meat, you take out the blood. Z kosher meat vlastně vy vezmete krev. You take out the fat. A vezmete tuk. Then the meat tastes like shoe leather. A takže maso chutná jako podrážka od boty. Because the flavors in the meat and the blood. Protože vlastně zmizí ty chutě, že jo, z toho masa. Takže je lepší, kdyby je. Another question. Když nakupujeme vlastně ovoce a zeleninu teda v supermarketech, že nemáme šanci mít svý domácí, můžeme mít nedostatek vitaminů. If you buy fruit and vegetable in supermarket, in grocery, and you don't have a chance to grow your, is it a risk factor in terms of, is it a bigger chance that it contains less amount of vitamins?
Well, sometimes it takes 7 days to get to the grocery store from the farm. A někdy to trvá 7 dní, než se dostane z farmy a ty produkty vlastně to ovoce a zelenina než do supermarketu. The ideal is from your own garden to your table. A myšlenka je z vlastní zahrady na stůl. I think the next best is frozen food. Myslím si, že další nejlepší věc je zmražené jídlo. It usually goes from the farm to the freezer on the same day. A většinou to jde z farmy do lednice ten samý den. So I think that's better than the canned crop. Je to lepší než jakoby v konzervách. But I think she asked about the vegetable fruit, I mean the fresh one. If there is difference between the supermarket one or grocery one and there's a difference for a lot of reasons. Je tam rozdíl z několika důvodů. If you pick tomatoes when the sun is shining, když nazbíráte tomatoes, rajčata, když svítí slunce, you will get more vitamin C. A dostanete víc vitamínu C. They found there's a difference between vegetarians who are vegetarians for health reasons and vegetarians who just don't want to kill animals. Oni zjistili, že je rozdíl mezi vegetariány, kteří jsou vegetariáni z důvodu zdravotních a vegetariáni, kteří nechtějí zabíjet zvířata a proto jsou vegetariáni. The vegetarians for health reasons are getting much more vitamin C. Takže vegetariáni, kteří jsou vegetariáni ze zdravotních důvodů, dostají daleko víc vitamínu C. They're getting much more fiber in their diet. Dostávají mnohem víc vláknin v jejich stravě. The average American is only getting about 15 grams of fiber a day. A průměrný Němečan dostane 15 gramů vláknin během dne. He needs to double that. On to potřebuje zdvojit. Okay. How do you double it? Jak to zdvojíte? You eat less of the foods with no fiber. You eat less of the foods that don't have any fiber. Sníte méně jídla, které nemá žádné vlákniny. There's no fiber in meat. It's a deficient food. No fiber. Tady nejsou žádné vlákniny v mase. Yeah. Žádné vlákniny v mase. All right, thanks everybody for coming. Thank you. Thank you. Well, thank you very much for your patience. Děkuji také profesoru Scharffenbergovi, taky našemu kamarádovi Michalovi za překlad. Bylo to výborné, že jsme takhle mohli prožít společně ten čas a budeme se těšit zase někdy příště na nějaké jiné akci. Budete sledovat zase nějaké zdroje, když budete chtít nějakou knihu si vzít, jsou tam i na stole nějaké knihy, jsou tam i zdravotní knihy, duchovní, tak si dáte. Tak děkuji, že jste přišli a uvidíme, jestli ještě to stihneme, než půjde pan profesor do důchodu, tak třeba ještě potom. Thank you.